liberecký tým doma 0-1, takže po výhře přišla remíza a poté prohra. Co bude teď, o tom nám poví následujících 90 minut v době. Jenomže ti nejsou teď úspěšnější ve středu pole. Tam začíná opravdu dominovat Liberec. Frýdek a ten napíná síť. 15. minuta, ta dominance Slovanu Liberec potvrzená a je tady i golové razítko. Kristiana Frýdka. Nápřah a tentokrát to rozhodně nebylo do prostoru, kde dostal Číhal. Liberec si ovšem musí dát pozor na závěr zápasu, o tom už jsme mluvili, že libereckým nevyšel jak Mladé Boleslavy, tak doma proti Bohemians. Ten úvod zápasu, dá se říci čestná, stejně jako později na Slávy. Tohle byla snaha Janeckého dostat se k míči, ještě Dramé, který objevil volného Čelůstku, jeho pokus o technickou ránu, Břevno. Začátek 33. minuty, obrovská šance, kterou měl Tomáš Čelůstka. No ale teď je to opravdu velký tlak. Liberečtí v Mlínici. Tak se pojďme podívat ještě na tu krásnou ránu 31letého Tomáše Čelůstky. Gólman nedolétl, ale měl dobře postavené Břevno. Takže další nádhera, gól jsme ale zatím viděli jenom jeden. A no a je to gól! 35. minuta, raduje se Janecký, ale samozřejmě i celý tým ve žlutých dresech. Rozehráno od druhého praporku velmi dobře, balón letěl rovnoměrně nebo rovnoběžně se brankovou čarou, no a za ní ten balón propasíroval nabíhající Jakub Janecký. Byla tam ještě teč, která ale každopádně Janeckého zvýhodnila a ten poslal míč nechytatelně pod břevno. Takže Frýdek nakonec rozehrává a je to vnější tyč. Samozřejmě dostal, čekal, jak to bude, nabil si Matěj Chaluš. Velká šance i proto, že znovu dostal, byl znevýhodněn slunečními paprsky. Ten balon snad byl záměrně poslán tak, aby Dostálovi svítilo slunce do očí, ale zároveň to skvěle vystihl Chaluš, který si naběhl a poslal balón do tyče. Ani bod nyní tedy, alespoň ten jeden zatím stále mají, ale evidentně touží po všech třech. Touha je zázrak a přináší sladké ovoce! Tak přece jenom jej sobota pro Nedělka Koviniče s tou šťastnou. 2-1. Ano, jako katapult tam naběhl Kovinič a zužitkoval přihrávku Didyby ve vítěznou branku. Dá se to tak určitě říci, FC Zlín. Co jsme se vrátili z opakovaných záběrů a z těch oslavných záběrů, tak vidíme stav zase 1-1, vidíte také, odkud se rozehrává, takže offside bere radost Zlína z vítězné branky. Co možná nejdále, ale sami vidíte tu reakci zlínských, únava.